Krásný dobrý den, vítám vás u dnešního dalšího videa z krásného Portorože. Jsme ve Slovinsku na pár dní. A dnešní video bych ráda natočila na téma Nebuďte v hlavě. Přesuňte svůj mysl do jiné části těla. A do jiné části těla proč? Můžeme myslet z vícero částí těla a je to pro nás mnohem lepší, protože nejsme tolik ve své logické mysli a tedy necítíme tolik strachu, jako když přemýšlíme v hlavě. Tedy klasicky jsme zaměřeni pouze na svoji mysl. Co tím mám na mysli? Zkuste si někdy přesunout, vyloženě přesunout své myšlenky do svého srdce. Jak na to asi vás napadne, možná i to znáte, když přemýšlíte takzvaně srdcem, vysíláte spoustu lásky a tedy se vám láska vrací zpátky. Jednáte úplně jiným způsobem. Jak na to? Můžete si dát pouze ruku na srdce, nebo se vlastně zaměřit do srdce, a jako kdybyste chtěli své myšlenky posunout z hlavy do svého srdce. A mysleli ze svého srdce. Známe to všichni, když přemýšlíme nad něčím, co máme rádi, nebo myslíme na někoho, koho milujeme, pak automaticky myslíme srdcem. Zkuste si teď se mnou na chvíli zavřít oči, dát si ruku na srdce a jako kdybyste vědomě přesídlili ze své mysli do svého srdce, zaměřili se do svého srdce a nyní na něco mysleli. Mysleli na svého partnera, partnerku. Co ucítíte je najednou, jako kdybyste se předně stišili. Už jenom tím, že se přesunete z hlavy někam jinam, tak se vaše mysl jakoby zpomalí, vaše jednání se sklidní a vy začnete skutečně vysílat úplně jiné vibrace, jinou energii a samozřejmě tím pádem jiná energie se k vám bude vracet zpátky. A já vám poradím ještě druhý tip a tím je přesunout se z hlavy ještě níž než do srdce a to je do solar plexu našeho centra síly. Opět si můžete dát ruku klidně na břicho, pokud chcete. A nebo jak to dělám já, jak když si představíte stupnici od desíti do jedničky, jako kdybyste chtěli s každým číslem níž sestupovat se schodů a ty schody vedou z hlavy do srdce. Nebo si můžete představit výtah, to je úplně jedno. Takže zase jde o to, že vy přesunete mysl, postupně snižujete. Pokud přesouváte mysl z hlavy do břicha, do solar plexu, pak někdo tomu říká center point, tedy středový bod, a využívají to hodně například v aikidu kvůli koncentraci zaměření v podstatě. Takže stejným způsobem můžete používat toto cvičení ke sklidnění, tedy například ve stresové situaci před důležitým nějakým jednáním nebo něco podobného. Takže opět můžete si zavřít oči, časem to pak budete dělat i s otevřenýma očima klidně. A jde o to, že si představíte například od 10 do jedničky, jako kdybyste sestupovali dolů, takže 10 jsme v hlavě, 9, 8, 7, 6, jste níž a níž, 5, vaše zaměření se přesouvá níž, 4, 3, 2, už jste někdo nad břichem a 1. Jako kdybyste mysleli přímo ze svého břicha, ze svého solar plexu, tedy ze svého centra síly. A najednou cítíte klid. Ve většině případech necítíte žádný stres, strach. Cítíte klid a vysíláte zase úplně jinou energii. Silnou energii tvůrce. Takže to je můj tip pro vás. Přesunout myšlení z hlavy do srdce. Vysílat lásku a nebo se vycentrovat. A tedy přesunout se do břicha. A nevím, jestli uvidíte. Ups.
mě to bude teďka hýbat, kinkla. Tady máme takhle krásný výhled v Portoroži. Jsme tu poprvé, byli jsme ve Slovinsku před 2 lety v Piraní, která je tímto směrem někde. Dá se tam dojít pěšky. Takže mě uslyšíte, když se otočím. Je to asi 35 minut pěšky, nebo autobusem, tady nám dole stojí autobus. Tady vidíte možná i pláž, kam chodíme, je to moc krásně. A máme rádi Chorvatsko, ale i Slovinsko. V Černéhoře jsme byli loni na svatební cestě, to bylo také moc krásné, takže doporučuji, je to tu fajn. Akorát mě tedy nechutná víno, ale já jsem dost vybíravá. Takže v Chorvatsku třeba jsem si strašně oblíbila víno, mají vynikající víno, ale bohužel ve Slovensku mi nechutná. Možná proto, že si nemůžeme pořídit celou lahev, protože víno piju spíš já. Takže samozřejmě to house wine není úplně ono. Nicméně chtěla jsem vás pozdravit ze Slovenska, protože je tu nádherně. A na to, že máme červenec, mám pocit, že máme úplně stejné počasí jako v Čechách, ale tady máme navíc moře, takže samozřejmě je to příjemnější. A zkuste si toto cvičení, zkuste přestat myslet hlavou, ale přesunout svůj mysl buď to do srdce, nebo ještě níž, vycentrovat se do svého solar plexu, do břicha a okamžitě pocítíte sklidnění, což se vám určitě hodí a budete vysílat úplně jiné vibrace. Přeji vám krásný den a jako vždycky happy manifestation.